Ale jak jsi to myslel s tím zázemím? No, jako, že bys mi občas uvařila, víš, na sporáku. Postarala se o mě, jako, jako pačku, chápeš? Taká holka do nepohody. To my se o tebe postaráme. Já jsem vlastně tohle vždycky hrozně chtěla, víš, starat se o domácnost, starat svého chlapa, který bude nosit domů hodně, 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 hodně penízku. Promiň, miláčka, ale tak se tím... Tě to spravím. Co si dáš, činu? Nečinu nikdy. To je škoda. To vám neprovokuj. Kde máš ten sporák? Víš co, radši něco objednej. A objednej toho víc, přijde můj agent, já se jdu vychcat. Ty máš agenta? Ne, asi.